Vážení přátelé, Zdeněk Chytra bude u nás dnes, právě teď. A já ho budu volat. Už jsme si to zkusili, takže teď budu volat Zdeňka Chytru, pokud se mi to ovšem podaří. Pane Kapale, dobrý den. Spojení. Já myslím, že se nám to podařilo, tak protože výborně. Jak jsme to zkoušeli, tak jsme to nepoložili. Takže já jsem v éteru už v podstatě posledních 5 minut a tak akorát jsem byl úplně sticha. Felice, já jsem to měl stažený taky. Takže pane Chytro, já vás moc zdravím. Opět u nás na Svobodném rádiu jsem rád, že se nám to podařilo, protože já jsem s tím měl problémy. Ale uslyšíme tak. Se dobře. Takže... Mm-hmm. V první řadě bych se chtěl popovídat o jedné věci, a to je o tom, těch událostech, které se staly na Silvestra u nás, a pak bychom se dostali k informacím o té Istanbulské úmluvě a těch dalších, o kterých si zajímáte dopodrobna. Mm-hmm, dobře. Takže já bych zprvu chtěl pozdravit tedy vás, celé rádio a samozřejmě posluchače. A začnu tedy tím Silvestrem. Na Silvestra, respektive 1. ledna, se na mě obrátili přes sociální sítě pracovníci. Já jsem tedy slíbil, že nebudu říkat přesně, jací záchranáři, z jakých složek a tak dále. Ano. Ale byli to pracovníci, tedy záchranných složek, kteří fungovali právě v té době na Václavském náměstí, a ti se na mě obrátili s tím, že tento rok pro ně byl v podstatě za prvé překvapivý a za druhé jeden z úplně nejhorších, protože tam překvapivě se na Václavském náměstí pohybovaly právě četné skupiny arabsky, nebo jak mi to přímo popsali, typy jižanského vzhledu, tedy skupinky mladých mužů jižanského vzhledu, a skutečně jejich chování bylo prostě totožné tak, jak ho znáte právě třeba z Německa přes různá videa nebo komentáře, ano. Nebo i mainstreamové zprávy. Takže tam vlastně, protože média samozřejmě, Česká televize vůbec, ta řekla, že všechno proběhlo úplně v pořádku. Televize Nova, ta byla na Václavském náměstí na místě, některé ty konflikty podle tedy těch výpovědí nebo podle těch informací, které jsem obdržel, tak televize Nova tam byla, natáčela, ale do vysílání v podstatě nepustila žádný takovýto záběr. Jediná televize Prima, tak ta tam tedy natočila ten útok nebo ten výpad toho, tuším, že to byl Iráčan, 21-letý, na tu záchranářku. Ano. Takže tam trošičku tedy od té primity informace přišly. Ta situace samozřejmě na tom Václavském byla mnohem, řekněme, o poznání jiná, mnohem horší, poněvadž ty výpady tam samozřejmě, jich tam bylo několik. Co se týče toho 21-letého Ira, tak ten tam napadl nebo napadal vlastně ty lidi, kteří se pohovali na tom Václavském náměstí, takže tam došlo k takovýmto výpadům, a samozřejmě jediný, kdo o tomto zprávy nebo trošičku ucelenější zprávu, tak byli právě sami záchranáři na svém webovém portále. Takže tady vlastně došlo k tomu, před čím už před 3 lety, pardon, že se nám tady že tady začne prostě ta kriminální turistika ze západu, tím, že samozřejmě máme Schengen v Čínce, a že nebude trvat dlouho a ti takzvaní uprchlíci, že si samozřejmě vyberou Prahu, protože Praha je přece jenom pro ně levná, dostupná
A co si budem povídat, tak tady ten přístup například k drogám a takovým věcem je pro ně třeba než v některých částech Německa. Tady by jsem trošku, teda ne trošku, ale ta Berlín z toho, protože ten Berlín je tady na tom samozřejmě, tady si člověk sežene v podstatě na každém rohu pomalu, co potřebuje. Ale toto mě překvapilo, tato reakce, protože tím, že se na mě objevili, tím, že se na mě právě obrátili přímo tito lidé a vlastně mi sdělili tyhle ty skutečnosti, tak mě to trošku překvapilo, ale já jsem za to rád, protože je vidět, že nás nejenom řadoví občané, ale skutečně i lidí, kterých se, řekněme, ta migrace nebo vůbec ta migrační politika dotýká v nich, kteří jsou takzvaně, tak říkajíc, jako první. Teď nám začal vypadávat Skype. Já se omlouvám. Pane Chytro, musíme, slyšíte mě? No, musíme zkusit zavolat. Tady to vypadává. Takže já vás teďka vypnu a zkusím zás zavolat ještě jednou, jo? Jestli se to nezlepší. Dobře. My slyšíme vždycky pár slov a pak to vypadne. Takže já to zkusím obnovit. Aha, dobře. Tak, slyšíme se? Tak, pane Kapale, já vás slyším úplně čistě. Tak já vás zatím taky, ale zkusíme to ještě, kdyby to nešlo, pane Chytro, tak to vezmeme přes telefon, to se nedá nic dělat. Tak dobře. Zeptám se, to znamená, že ty skupinky těch Arabů tam napadaly ty účastníky toho happeningu, toho Silvestra na tom Václavském náměstí? Oni tam nějakým způsobem napadali? Ano. Vysloveně, co se týče toho 21-letého Iránce, tak právě v mé zaznělo je to, že ten Iránec, oni ani neřekli, že jo, tu jeho národnost, nebo co je to za člověka, on je cizinec, tak tam uvedli, že tedy napadl jenom tu záchranářku a že tam došlo k nějakým předchozí potyčce. Ale právě ty zprávy, co jsem dostal já, tak ty hovoří o tom, že tam k tomu napadání došlo teda vícekrát a na více osob. Takže ano. Takže nemáte nějaké informace o tom, jestli tam došlo k nějakému zranění, nebo z jakého důvodu napadl tu záchranářku? Jak se k ní dostal? Tu záchranářku z toho důvodu, protože zaprvé byl tedy pod vlivem alkoholu jako ten přesný důvod tam není, ale tak jak se to seběhlo, tak on prostě, když ho policie, řekněme, nějakým způsobem zajišťovala, tak on nečekaně po té záchranářce prostě na ní zaútočil vysloveně, protože jí kopl do břicha. Ano, to jsem se dočetl. Zeptám se ještě poslední otázku, co se týče toho Silvestra. Máte nějaké informace, pane Chytro, o tom, že by tam tíhleti migranti, protože se jedná o ty migranty, který se sem k nám hrnou, tak ano. Že by někoho napadli fyzicky dalšího a způsobili mu nějaké zranění? Máte takové informace? Jestli tam způsobili vysloveně nějaké zranění, tak to já nevím, ale vím, že tam k těm útokům na ty lidi došlo, protože to mi potvrdili ty záchranáři přímo, že prostě tam ty výpady proti těm kolemjdoucím nebo jiným osobám byly. A fyzické přímo, nebo jenom verbální? Ano, fyzické přímo. Fyzické, takže jsme tady... Oni nebyli takového rázu, aby třeba potřebovali jako vysloveně ošetření nějaký nebo něčeho, ale ty výpady tam prostě proti těm lidem byly a byly častý.
nebo byli, řekněme, ve velkém počtu, tak. Tak ve velkém počtu, to znamená, že těch lidí, těch migrantů tam bylo větší množství, to nebyla nějaká malá ano, skupinka, bylo ano, to větší množství. Ne, právě i z toho důvodu se na mě obrátili, protože je samotný překvapilo, kolik těch skupinek právě těchto Arabů nebo těch jižansky vyhlížejících typů tam letos vlastně na toho Silvestra bylo. To je přesně to, co tady máme informace od lidí, kteří se pohybují v Praze a my to tady říkáme, že ten příliv těch migrantů a to nejen těch Arabů, ale i Afričanů, takže tady je, že tady není tak masový, jako je do západní Evropy, ale i tak je poměrně hustý a že jsou rozptýlení a že se o tom tady nikde vůbec neinformuje a my jsme zároveň varovali lidi, aby se těmto setkáním s těmito skupinami těch lidí vyhýbali kvůli jejich bezpečnosti samozřejmě, protože nedá se vyloučit, že se něco stane tak, jako se to stává běžně v té západní, třeba u vás v Berlíně, kdy tam útočí ti migranti noži. Tady z nic takového zatím naštěstí nebylo, že? Ne, ne, tak k takovýmhle něčemu, k něčemu takto závažnému nedošlo, nebo aspoň o tom nemám žádnou zprávu. Ale tady je důležitá ještě jedna věc, a to ta, že tihleti migranti, a to mám potvrzený, byli právě hlavně azylanti, kteří přijeli na toho Silvestra vysloveně do Prahy a potom zase odjížděli zpátky do Německa. Takže, takže tady právě já se osobně domnívám a já už si to myslím právě dlouhou dobu, minimálně od roku 2016, že i když třeba k nám ten příliv není tak silnej jako do těch západních zemí, hlavně teda do Německa, takže stejně díky těm otevřeným hranicím, tomu Schengenu, protože vůbec Česká republika a hlavně Praha je obrovským lákadlem pro ně, takže my se stejně nevyhneme tomu pohybu těchto těch lidí u nás a hlavně řekněme teda v té Praze. Páč, jak jsem říkal před chvílí, tak pro ně je prostě Praha úplnej ráj. A víte, já když jsem, tuším, že koncem roku 2015, když jsem na Facebooku status o tom, že jsem jel tady v berlínském Ubánu a slyšel jsem dva Afričany, jak se baví anglicky tedy mezi sebou a byl tam ještě u nich jeden Arab, tam seděl, jo, prostě byli to azylanti, tak jak se bavili o tom, že slyšeli o Praze a jak je to skvělé a jak tam budou jezdit a ten jeden z nich povídá, jo, jo, já už jsem tam byl a tam, jako, tam je to úplně fajn a prima, jo. Takže oni si to mezi sebou samozřejmě řeknou. Pro ně ta dostupnost, jak cenová, tak tou vzdáleností je prostě něco jako úžasného a oni toho samozřejmě budou využívat, protože co si budeme povídat, oni mají času dost, oni mají ty příjmy v podstatě za nic, takže proč by platili tady v Berlíně za zábavu dvakrát tolik, než co jí můžou zaplatit v Praze. Já jsem sám osobně viděl autobus, ten zelený Flixbus, který jsme předjížděli a byl plný byl doslova těch lidí tmavé pleti. Byli tam jak Arabové, tak Černoši, dokonce jsem tam viděl dvě ty ženský u okýnka seděli s těma nikábama, tak jsem o tom taky ho tady hovořil. A to je skutečnost naprosto jiná, než jakou se nám snaží ti vládnoucí politici namluvit, že tady u nás se nic neděje. My říkáme pořád, máme jich tady hodně, jezdějí sem i za zábavou, to můžou potvrdit další naši posluchači z Ústí nad Labem, ale i z Brna, kde jich je hodně. Takže se dá, a to se já vás ptám,
mohli by obyvatelé České republiky a hlavně těch velkých měst, protože oni mají zájem, se dožít něčeho podobného, co se děje běžně v Německu, v Rakousku, teď znova včera zrovna tam nějaký Afgánec uškrtil holku 16-letou, nebo v Německu píchnul někde v nemocnici těhotnou Polku do břicha nožem, ta to přežila, dítě to nepřežilo, tak dá se tedy očekávat, že až jich tady bude víc, že se něčeho takového můžeme dočkat? Tak já se obávám, že určitě ano. V podstatě my už jsme jednu takovou v uvozovkách premiéru zažili, a to s těma sedmi, tuším, že to byli Holanděni nebo Švédi, nevím, co to bylo, jak málem... Holanděni to byli. Ano, jak tam brutálně napadli toho číšníka v Praze. Ano, ano. Takže samozřejmě, protože čím větší ta fluktuace těch lidí do České republiky bude, tak tím víc bude vzrůstat samozřejmě to riziko. Já tady nechci teda jako vyvolávat nějakou paniku, ale prostě ty zkušenosti hovoří sami za sebe a já si myslím, že toto se bude zintenzivňovat. A to hlavně právě v takových těch časech těch celospolečenských oslav, jako je například Silvestr. Jinak, jak jste hovořil o tom případu teďkon tý ubodaný 25-letý dívky nebo ženy těhotný, tak dneska Focus Online napsal zprávu, že ona byla s tím útočníkem v partnerském vztahu a že tam došlo mezi nima k hádce a na základě té hádky potom došlo k tomuhle tomu útoku tím nožem. Takže to jenom pro doplnění. K jinému tématu. Pan prezident Zeman, já jsem to neviděl, takže to mám zprostředkovaně. Naši posluchači mi to dneska psali před tímhletím, že prohlásil v televizi Barrandov v tom týden s prezidentem, že nepodepíše, že bude vetovat ten genderový zákon nebo tu genderovou tu. Dá se očekávat, že měl na mysli Istanbulskou úmluvu? Nebo co máte za novinky, co se týče Istanbulské úmluvy? Já jsem v médiích zaznamenal zprávu, že on, pan prezident, který se bude zvažuje vetování zákona o homosexuálních sňatcích. Ale to já považuji za naprosto správné, protože samozřejmě já to také v žádném případě neschvaluji. Nicméně tady bych si dovolil osobní takovou poznámku, nebo spíš takový pocit. Pan prezident Zeman tedy nesouhlasí se sňatky homosexuálu, tak já potom moc dobře nerozumím, proč nemá zas až takový problém právě s Istanbulskou úmluvou, protože co já vím, tak poslední informace od něj zazněla ta, že v Istanbulské úmluvě neshledává problém, ale že se spíš hodí do zemí třetího světa, což má částečně pravdu, i když ta Istanbulská úmluva vzhledem k tomu, že je postavená na genderovém mainstreamingu, tak ta by v zemích třetího světa si ani neškrtla. Takže tomuhle tomu já trošku nerozumím, ale Istanbulský úmluvě mám pár takových poznámek, poznatků a takových, řekněme, novinek. Takže já teda, jestli dovolíte, já začnu... Pane Chytro, ještě než to začnete říkat, promiňte, tak řeknu takovou indicí, proč jsem si to myslel. Protože já vím o tom, že pan, a to jsem viděl v televizi sám, že pan prezident zvažuje vyznamenat monsignora Pyťhu na základě toho kázání v svatovickém chrámu.
A protože to kázání, jak všichni známe, bylo to perfektní kázání, perfektní řeč, ta řeč se týkala především Istanbulské úmluvy, kde napředtím varoval. A jestliže se ho chystá teď za to pan prezident vyznamenat a jenom neví jak, protože už jednou vyznamenán byl, tak z toho vyplývá, že mohl, i když to nedělá jako běžně, změnit na Istanbulskou úmluvu názor. Protože kdyby ho nezměnil, teď spekuluji, prosím, tak proč by pana profesora Piťhu chtěl za to, za tento projev, za toto kázání vyznamenat? Víte, mně napadlo úplně to samé, co vás, pane Kapale. A já doufám, že pan prezident Zeman brzo nebo v dohledné době ještě při tou ratifikací se k té Istanbulské úmluvě jasně vyjádří, protože přesně jak jste říkal, ten projev pana Piťhy byl založený nejenom na té Istanbulské úmluvě, ale hlavně na té důvodové zprávě. Ano, a tady je potřeba zdůraznit, a to hodně nahlas, že ta důvodová zpráva je pevnou součástí té Istanbulské úmluvy a že se s tou Istanbulskou úmluvou vlastně ratifikuje i tahle ta důvodová zpráva. A ta důvodová zpráva vlastně není nic jiného, než detailně rozebrané a popsané ty odstavce a ty články, které ta Istanbulská úmluva obsahuje. A můžu vám říct, že já jsem ji včera celou pročetl, teď mám na mysli tu důvodovou zprávu. Ano. A já jsem z toho nejenom znechucený, já jsem z toho vysloveně zděšený, protože pokud to vztáhnu na ten projev pana profesora Piťhy, tak můžu s naprosto čistým svědomím konstatovat, že pan Piťha měl v každém slově naprostou pravdu. On samozřejmě užil slova takový, řekněme, dost tvrdý. Expresivní. Dost tvrdý. Tak, vy jste to řekl teďkon lépe, ale v podstatě on měl skutečně pravdu. A já samozřejmě, ono totiž to, jak například ty globální pakty, tak i ta Istanbulská úmluva pro obyčejného smrtelníka nebo pro obyčejného člověka se to čte strašně špatně a ještě hůř se to chápe, co vlastně oni tím chtějí říct. Ale tím, že my jsme těch smluv přečetli už pěknou řádku, takže jsme se do toho takzvaně dostali, tak ta Istanbulská úmluva už mi teďkon šla trošku rychlejc. A co je na ní úplně to, že je celá o protlačování genderového mainstreamingu nebo genderové ideologie, tak to jste určitě rozebírali už s jinými lidmi v rámci tedy rozhovoru o Istanbulské úmluvě. Ale já jsem se tady soustředil hlavně na to, co je pro každého člověka asi to nejcennější, a to jsou děti. Tak. A jestli teda dovolíte, tak ano, já bych vám tady z té důvodové zprávy, já vám to nebudu číst, ale jenom to trošičku přiblížím. Tak co se týče dětí, tak naopak. Ti zastánci Istanbulské úmluvy hovoří o tom, že tam vůbec žádné protlačování genderového mainstreamingu dětem není, že gender se tam vyskytuje jenom tolikrát a tolikrát a že v podstatě je to jenom o vlastně ochraně těch žen před tím domácím násilím. Je to nesmysl, ty děti tam samozřejmě jsou do toho vlastně zakomponovaný v souvislosti s tím genderem naprosto jasně. A například já tedy začnu odstavcem 53 z té důvodové zprávy, kde se píše, že určité skupiny osob
nebo u určité skupiny osob může také dojít k diskriminaci na základě jejich pohlavní identity, což zjednodušeně řečeno znamená, že pohlaví, se kterým se stotožňují, není v souladu s pohlavím, se kterým se narodili. V překladu to znamená krátce a jednoduše to, že diskriminované osoby mohou být tedy ty osoby, které si zvolí pohlaví podle toho, čím se cítí, anebo kým se cítí býti, bez ohledu na to, jak se narodili. To znamená, kluk řekne, že je holka, tak je holka a šmitec. Vzhledem k tomu, že ta Istanbulská úmluva se vztahuje některými svými články i na děti, nebo je zahrnuje to nás, to takzvané genderově podmíněné násilí i na děti, tak tento článek 50, nebo tento odstavec 53 se týká i dětí. To znamená, že za tu osobu nebo těch osob si můžete dosadit i děti. Takže nám z toho vyplyne, že dítě může, nebo u dítěte může dojít k diskriminaci na základě pohlavní identity, tak jak jsem ji teďkon vysvětlil. Samozřejmě potom se tady v článku 132 píše o tom, že že pro ty děti by měly být teda zřízené, nebo i další oběti samozřejmě, ale ty děti jsou do toho znova zahrnuty, že by měly být zřízeny speciální telefonní linky, pomoci, další psychologická pomoc a tak dále. A samozřejmě potom tady máme článek 203, nebo odstavec 203, který zde hovoří o genderové neutralitě. Když si to převedeme do srozumitelné řeči, tak z toho jasně vyplyne to, že dítě si může zvolit pohlaví, jaký chce. Dítě nesmí být diskriminováno ani slovně, ani fyzicky, ani prostě jinak. To je zase popsané v dalších článcích, ty typy toho genderového násilí. A dostaneme se na závěr k tomu, že v podstatě ta Istanbulská úmluva, i když má ve svém názvu, že je tedy proti násilí na ženách, tak ona diskriminuje sama o sobě, vlastně ona diskriminuje jako celek muže hlavně, ano, ale ona diskriminuje i rodiče, a to i matky, protože jakmile matka tomu svýmu dítěti jakýmkoliv způsobem odepře jeho genderovou identitu, kterou on si sám vybere, tak se dopustí diskriminace, čím se dopustí toho genderově podmíněného násilí a už je považována za pachatele. A samozřejmě to je to, o čem právě mluvil v tom svém projevu pan profesor Pidha, který říkal, že rodiny budou rozervány a roztrhány. Mimochodem, ten genderový mainstreaming nebo ta genderová ideologie, tak tady v té důvodové zprávě samozřejmě je popsáno, jakým způsobem má být šířena, a tam je zasažený úplně všechno. Tam jsou média, školství, pozor, i sportovní, různé zájmové kroužky, junáci, nebo jak se tomu teď říká, v podstatě tyhle ty různý mládežnické organizace a tak dále. Prostě
ta Istanbulská úmluva dává za povinnost genderový mainstreaming šířit úplně všude jako rakovinu. A já jsem právě chtěl upozornit hlavně tady na ten vztah s těma dětma a upozornit na to, že i ty ženy, protože samozřejmě v té preambuli tuším, se tam píše, že může být vlastně toho genderově podmíněného násilí kdokoliv. Takže ono je to tady všecko schované, že člověk to musí prostě podle těch článků a odstavců rozklíčovat. Ale je důležitý, aby ženy a tedy hlavně matky věděly, že i oni v podstatě budou touto Istanbulskou úmluvou diskriminovány. A ještě jsem tam... Chtěl jste k tomu, pane Kapale, něco dodat? Ne, ne, jen povídejte, já potom jo. K tomu řeknu, až to skončíte tu analýzu. Mm-hmm. A ještě jednu věc bych měl k té důvodové zprávě. Já jsem s hrůzou včera zjistil, že za prvé, možná jste to taky už zmiňovali, ale je to důležitý, Istanbulská úmluva považuje i dívky mladší 18 let za ženy. A ve vztahu článku, který se týká nucených potratů a nucených sterilizací, mě vstaly vysloveně hrůzou vlasy na hlavě. Článek 39 právě hovoří o tom, že bez vinného souhlasu ženy nebo dívky, oni tam do té důvodové zprávy ještě dali i tu dívku, aby bylo jasný, že se to týká i žen nebo děvčat mladších 18 let, takže bez výslovného souhlasu nesmí dojít k potratu. Já se přiznám, já neznám v tomhle směru českou legislativu, nevím, jak se řeší, když nezletilá dívka, řekněme, já nevím, třeba v hodně mladém věku, ve 12, ve 13 letech, prostě otěhotní, kdo za to přebírá zodpovědnost, respektive kdo přebírá zodpovědnost za to, jestli teda potrat ano nebo ne. V každém případě ta Istanbulská úmluva zakazuje v podstatě rozhodnout za tu dívku kohokoliv jiného v rámci toho potratu, musí o tom rozhodnout ona sama. A mně tady přijde úplně neuvěřitelný, že v podstatě dítě má rozhodovat za prvé ještě o dítěti a za druhé, že když si představím, že by, a ty případy se stávají hlavně tedy ve zemích třetího světa, kdy prostě já nevím, 12-13 letá dívka otěhotní, tak, že by třeba za ní ten lékař prostě na to doporučení, že by mohla přijít o život nebo tak. Rozumíte, co chci říct? Prostě mě se o tom hrozně blbě mluví, protože to je pro mě něco tak nepředstavitelného a neuvěřitelného, že jako toto já prostě říkám. No, to... Zkrátka, tam já to teda řeknu natvrdo. Jestliže ty 12-13 letá dívenka otěhotní, tak ani lékař, který bude argumentovat obavou o její přežití eventuálního porodu, nebude mít právo provést potrat, pokud to sama nepodepíše ta 12-letá holka. A jestliže někdo na ní bude činit nátlak, ať už lékař, rodiče, matka, otec, aby si to nechala vzít to dítě, tak může být v rámci této úmluvy pohnán před soud a trestán za diskriminaci a tudíž trestný čin. Je to tak? Ano, protože to už je považováno podle Istanbulské úmluvy právě za to genderově podmíněný násilí. Takže toto jako... Prostě tam jsou články, tam je toho samozřejmě strašná spousta, ale já to
budu sepisovat tedy tenhle ten týden, já vám to samozřejmě všecko zašlu, ale důležitější možná než ta Istanbulská úmluva, která byla občanský i odborný veřejnosti předložena v češtině, tak já za důležitější považuji právě tu důvodovou zprávu, která je podrobnější, obsahuje všechny ty body, ty Istanbulské úmluvy a samozřejmě do češtiny přeložená nebyla a žádné veřejnosti v češtině předložená taktéž nebyla. Takže, toto já považuji za naprosto něco skandálního a myslím, že je nejvyšší čas začít vytvářet nějakým způsobem nátlak na to, aby veškerý mezinárodní smlouvy, deklarace a další listy, které prostě by měla Česká republika přijímat, tak aby byla povinnost je překládat do češtiny. Myslím, že ministerstvo vnitra nebo zahraničí by to zas až tolik peněz nestálo. Ono tam je ještě další věci. Z toho, z praxe ve Spojeném království, tedy Velké Británie, tak tam už platí, že, a je to prosazováno i u nás, nebo snahy o prosazování jsou do škol dostat všelijaké ty neziskovky, které budou právě těm dětem osvětlovat, dětem 12 let, že si mohou zvolit pohlaví, jaké budou chtít. Ale podle naší posluchačky právě z Anglie, tak v takových případech už je 1000 dětí mladších 15 let, které se bez toho, aby to mohli, museli spolu podepsat rodiče, to znamená, záleží to jenom na těch 12-letých dětech, nebo tak 1000 dětí už se přihlásilo v rámci svého, teda té masáže na změnu pohlaví a právě ta posluchačka nám volala a tvrdí, tam je to daleko nebezpečnější u chlapců, kteří řeknou, že se cítí být jako dívčaty, protože ono se tam hned začne podávat medikamentózní léčba, ale nejedná se o hormony. Jedná se o takzvanou chemickou kastraci. A to je to nejhorší, co na to může být, protože to je nevratné. A říkala to u, jako příklad člověka, který se narodil jako muž, ale později se cítil ženou, tak si ten člověk nechal změnit pohlaví a to nejenom chemicky, hormonálně, ale i chirurgicky. A ta paní s ní hovořila, říká, že dnes je přes 60 let a že neskutečně litovala, že si zkazil ten člověk, protože nevíme, jo, dneska je to žena, že si zkazil život. A nedoporučoval to tento člověk, tedy změněný z muže na ženu, nikomu dalšímu. A tady, pane Chytro, co říkáte na to, že pokud by tohleto bylo rozjeto i v našem školství a podle toho článku, co jste říkal, tak samozřejmě se s tím počítá, takže by tohleto mohlo se dít i u našich dětí bez toho, aby rodiče měli právo do toho cokoliv říct. To je něco neuvěřitelného. Co na to říkáte? No, tak mně z toho za prvý špatně, ale to je můj pocit. Za druhý, tohleto, pokud se přijme ta Istanbulská úmluva, tak samozřejmě, že se to tak nebo tak protlačí, protože Istanbulská úmluva není jediným dokumentem, který toto protlačuje. My tady máme evropský sexuální standardy, my tady máme další prostě různý prostředky k tomu, ale ta Istanbulská úmluva je jeden z takových naprosto nejvýznamnějších, protože přímo zadává povinnost toto zavést buď to do ústavy a nebo do zákonu. Jedná se o ratifikaci, takže tady už není o čem mluvit, ale víte,
bohužel spousta lidí si, protože oni nevědí za prvý ani, co to gender pořádně je. A když to slyší takhle z vyprávění, z úst mě, vás, Ivany Schneiderový nebo kohokoliv jiného, tak oni se smějí, mávnou nad tím rukou a řeknou, že toto nemůže být pravda, ale ono na tom západě, tady v Německu, se to už děje. Tady vydal berlínský senát už minulej rok tu příšernou příručku pro pedagogy mateřských škol nebo u dětí předškolního věku 3 až 6 let a tam už právě řekněme nestereotyp, tam už je uvedena nestereotypní genderová role, aby s nimi hráli hry, jestli mají obrázky v těchto těch mateřských školkách a tak dále, takže opravdu doteďka to není povinný, aby to ty školy nebo školky přijímaly, ale v Německu teďkon se bude projednávat zákon, nový zákon právě o mateřských školách, kde pokud projde tento zákon, tak ty mateřské školy budou muset a budou povinni tu genderovou výuku v těch mateřských školách víte, mně to přijde perverzní z jednoho prostého důvodu, protože malý dítě nemá vyvinutou žádnou sexualitu. Prostě do předpubertálního věku ty děti nemají vyvinutou sexualitu. A mně přijde tahleta ideologická masáž těch dětí v podstatě znásilňování těch dětí. Jo. Mně to přijde něco úplně otřesného a naprosto ohavného. No, no, je nicméně to... ještě doplním, díky bohu, jak se říká, na tom východě my máme stále, nebo aspoň a pokud by se toto uvedlo do praxe, jakože ona už spoustu věcí v praxi probíhá, ale nedá se to srovnávat ještě vůbec s tím západem, jako je Kanada nebo Německo, Norsko, tak, že ty lidi si toto nenechají líbit. Já akorát se obávám potom, aby došlo právě na slova pana Pidhy a aby skutečně nebyli ti lidé, kteří chtějí prostě ty děti mít, jak se říká, normální, tak aby opravdu nekončili v těch táborech nebo zařízeních vyhlazovacího typu. Ono se to dá čekat, protože ta Evropská unie přitvrzuje i v jiných otázkách. Víte, co je, pane Chyto, ale nejhorší, že všechen tenhle ten základ toho pochází z roku 2006 při New Yorkské deklaraci. Tehdy jsme o těch problémech migrace, gender, ideologie a toho nevěděli, ale tam v té New Yorkské deklaraci se už na tohleto v podstatě připravuje ta Evropa a potom to bylo vidět v roce 2013 nebo 12, teď si nejsem jistý, kdy se konal, byl ještě prezidentem Evropské unie, ten Van Rompuy, ten Holanďan, tak se konal ve Štrasburku takové setkání představitelů politických a náboženských sil a tam se přijalo Štrasburské memorandum. Mimo jiné podepsal to právě ten Van Rompuy, ten prezident tehdy, nebo předseda komise a podepsal to papež František a podepsal to patriarcha Kiril, kde se ovšem, včetně tohohle toho, co se děje s těmi dětmi, kde se to tam jasně deklarovalo. V roce 2013 nebo dokonce 2012. A ono se to naplňuje. A teď mi řekněte, pokud by prezident Miloš Zeman Istanbulskou úmluvu vetoval, nepodepsal, přesto nejde vlak, ale pokud by to podepsal, protože by neměl ty pořádné informace, třeba to nevím. Zkrátka, pokud by to podepsal, tak co
co mají ti rodiče těch dětí pro boha dělat? Já už jsem v tom jednom pořadu říkal, je to nutné neskutečně často o tom s těmi dětmi hovořit, aby nic nepodepsovali, aby nic na takové nereagovali, protože pokud by to ty děti nevěděli, tak se nechají přemluvit, nechají se zmanipulovat. Mm-hmm. Tak co bychom jim mohli ještě poradit rodičům dětí, kteří se mi na to ptají? Já bych doporučoval a myslím, že to je jedna z takových nejzásadnějších věcí, aby zaprvé mluvili s dětmi častěji o tom, co bylo probíráno ve škole, a to hlavně v takových těch předmětech toho sociálního zaměření, jako je občanská nauka a další věci. A hlavně, aby jim prolistovali pořádně učebnice. Protože já jsem minulý rok byl v prodejně učebnic v Plzni a já jsem tam našel právě, nebo jsem si tam do ruky vzal učebnici občanské nauky pro 7. třídy základních škol a tam už byly články o islámu a co je islám a srovnání s křesťanstvím a tak dále a tak dále. A já jsem jako na to koukal, proč tam třeba nebyl teda článek i o židovství, hinduismu, judaj, já nevím, o čemkoliv. Jo. Některé ty učebnice to obsahují, některé učebnice to neobsahují. Já jsem třeba je to měsíc dozadu pro zase jinou učebnici občanské nauky a tam je ještě správně napsáno, že rodina je svazek mezi mužem a ženou a dětmi a že tedy máme nebo známe ještě jiné druhy soužití nebo partnerství, ale není to sňatek, jo. A tam to bylo pěkně prostě tak, jak to je, tak to tam bylo popsáno. Ale tam je velice důležitý výběr právě těch učební, jaký si ta škola vybere a co těm dětem v podstatě tam budou dávat do těchhle. Takže jako první určitě kontrolovat učebnice, jako druhý určitě se těch dětí ptát, co probírali, o čem se bavili a uvádět jim prostě ty věci na pravou míru. Protože ty následky potom, když se těm malým dětem budou takovýhle ideologický, velmi nebezpečný věci cpát od malička do hlavy, tak na těch dětech to prostě zanechá následky na celý život. Nezvratný. A nejenom to, pane Chytro. V současné době, myslím, že to bylo dneska nebo včera, jsem četl, že ministerstvo školství panem ministrem Plagou dělá schůzky s různými vydavateli a školskými odbory a tak dále s tím, že se musí zmodernizovat výuka historie. Já jsem to četl dneska taky. Dneska jsem to četl přesně, že prý současný pojem historie je ještě z postkomunistických dob a prosovětský a tak dále a tak dále a že se to musí dělat jinak. To je další manipulace s historickou pamětí národa, protože podívejme se na ty mladé. Mně se stalo, že mi volal do pořadu o druhé světové válce, to je takový cyklus dlouhodobý člověk. Co tam mluvím o válce v Rusku, když vyhrála Amerika druhou světovou válku? Podle hlasu to byl nějaký hodně mladý člověk. Takže za prvé manipulují dětmi, co se týče jejich vlastní sexuality v době, kdy ještě o tom ty děti ani nehovoří, ani o tom nemají chuť hovořit. Za druhý manipulují je, co se týče udávání vlastních rodičů, protože se zřizují různé linky, kde ty děti mohou udávat vlastní rodiče. A za třetí se jim bude manipulovat i to, odkud vzešli a historie a všechno. Je to neskutečný útok na to
co nás nejvíc má zajímat, a to jsou vlastní děti, budoucnost národa, jako všude. A teď se vás zeptám, myslíte si, pane Chytro, že ta aktivita těch rodičů, že bude platná, tak jako byla platná za normalizace, když jsme to těm lidem vysvětlovali, že to je jinak, než jim učí ve škole, a ty děti tomu věřili, ale teď se zeptám, myslíte si, váš názor, že ty současné děti ještě budou věřit těm svým rodičům víc než různým neziskovkám a různým, který je tam budou oblbovat, a učitelům? Já mám obavy, že ta důvěra těch dnešních dětí a především těch okolo 10-12 let vůči rodičům je daleko, ale daleko na horší úrovni, než bylo před 30-50 lety. O to je to nebezpečné. Ano, to zcela rozhodně. Já když jak se vyjadřují právě, ale to jsou většinou 18 až řekněme 22, 23 let, jak se vyjadřují na sociálních sítích, jaký slovník používají a vůbec jak už dneska jsou ideologicky zpracovaní, tak já se obávám, že my poslední šanci zarazit je tomuhle tomu pracovávání těch dětí tak, jak to učí Orbán třeba v Maďarsku, protože ten gender studie je zakázal a to opravdu to má u mě úplně, já ho za to obdivuju, udělal pro ty lidi a v podstatě pro ten svůj národ opravdu obrovský krok, pozitivní, ale já se obávám, že spousta těch mladých už je dneska už je jako podchycena a že ty rodiče tím, že oni už nemají takovou autoritu, no, jakou jsme měli třeba, já jsem ročník 81, a tak jakou jsme měli třeba my, ani ti učitelé už nemají autoritu, protože za mě ještě byli učitelé přísní a opravdu ty se s námi nemazlili, kdežto dneska ti učitelé jsou takový, jako že si nechají všechno líbit a v podstatě jsou, řekněme, hodně liberální vůči těm dětem, tak já se obávám, že tady už jako pomalu ujíždí vlak, ale to by bylo potřeba udělat, nebo to by bylo, no, bylo by potřeba udělat nějaký třeba průzkum, nebo to, protože například ve velkých městech jako Praha nebo Brno, tak tam ta mládež je, si myslím, z velké části jako dost už zasažená. Řekl bych většina. Ale nemyslím si, že na menších městech nebo na vesnicích a na tom, tam já ještě věřím tomu, že ty děti nebo ta mládež, že je ještě jakž takž v uvozovkách normální, jo? Říkám to s nadsázkou normální. Takže tady je nejdůležitější prostě bojovat za to, aby se ta genderová studia a vůbec celá tato ideologie zarazila a zastavila. Protože to je, když to řeknu opravdu hodně nadneseně, tak toto je válka, ideologická válka, protože tady staví na základě ideologie takhle, tady staví lidi proti lidem, no, zase opět na základě nějaké ideologie. Tak. Víte, teď poslední, před přestávkou, poslední taková záležitost. My jsme se tady spolu už bavili o globálních paktech. Jasný, globální pakt o migraci jsme nepodepsali, globální pakt o uprchlících, což je fakt to tež jsme podepsali. Ale pane Chytro, na základě toho, co jste mi říkal o tom Silvestru, ono je, podle mého názoru, je dneska, když máme tady Schengen a v podstatě neexistuje sebemenší obrana vnějších hranic Schengenu a jakmile tam dostanou azylový pas, tak můžou cestovat po celém prostoru. Ono je snad úplně jedno, jestli ty státy
podepíší ty globální pakty nebo nepodepíší, když, jak jsme viděli z toho vašeho povídání, sem ti migranti, tyhleti různí dobyvatele, jak já tomu říkám, tak si sem jezdí naprosto legálně a svobodně a nikdo proti tomu nic nemá. Já jsem třeba viděl v Praze, že tam otravovali na staroměstském náměstí asi 4 černoši podle toho, jak byli vymakaný, tak jsem je odhadoval na Nigerijce. A tam okolo chodili policisti, jak státní, tak městští. A oni vůbec nic, oni otravovali lidi. A teda jako verbálně zatím. A ty policajti nic. Oni je nelegitimovali, oni je neperlustrovali. Vůbec se nezajímalo, zdali jsou tady legálně, nelegálně. Víte, není v tomhle ten problém, že tady není vůle ty nelegálně vstoupivší sem nějakým způsobem identifikovat, protože pokud ti lidi nedostanou ten takzvaný azylový pas, tak nemají právo chodit přes v prostoru Schengenu, jsou všude nelegálové. Jenomže bohužel tady oni ty Schengenové pasy dostávají a dostávají je velice rychle, když je jim tedy přiznán ten status, takže v podstatě okamžitě. Aspoň co se týče Německa. Takže to je jeden problém. Druhý problém je ten, že skutečně, jak říkáte, tak ty orgány český se staví velice. Ono na jednu stranu, ne že bych je omlouval, ale na jednu stranu jsem si jistý, že oni prostě jsou laxní z toho důvodu, že právě mají taky obavu z toho, že by byli nařčeni, řekněme, z nějakého rasismu nebo z něčeho takového, což je samozřejmě horký téma. A víte, já znám tady pár policistů a já mám jednoho kamaráda, velice slušný kluk to je, který opravdu vychodil tu akademii, dostal se někam u té policie. No a potom legitimoval jednoho Turka, který uvedl do protokolu, že tenhle ten můj kamarád, ten policista, ho urážel rasově, nějakými rasovými urážkami. A v ten moment ten policista byl okamžitě postaven mimo službu. A teď já vám ale řeknu, co to znamená pro toho policistu. Pro toho policistu to znamená, že je mu zastavena výkon služby, on sice nedostane výpověď, ale nejde mu plat, takže on si musí najít jinou práci. Teď to řeší nějaký ty různý komise a ty kontrolní orgány a tak dále. Jde to přes soudy. A teprve po roce a půl, když se vlastně nepotvrdilo to, co ten Turek vlastně říkal, že byl nějak rasově napadený verbálně, no tak se vrátil tenhle můj kamarád zpátky do služby. Po roce a půl. A samozřejmě jako policista, který je ještě v nějakém řízení, tak pro něj si najít práci, tak tam to byla podřadná práce, takže on z nějakých 2500 euro čistýho spadl na nějakých 800 čistýho měsíčně, což je obrovský skok, teď to má dítě, rodinu a tak dále. A opravdu ti policisté na jednu stranu toto prostě neriskují, protože ono stačí jenom nařčení toho, řekněme, kontrolovaného cizince nebo člověka a ty postupy jdou proti tomu samotnému, řekněme, policistovi. Ale to je případ z Německa, já nevím, jak to přesně chodí u policistů v Čechách. Takže já si myslím, že to je naprosto stejný v celé Evropské unii, protože to je
To je záměr establishmentu, to tež je ve Francii, v Anglii. Já si myslím, že to je záměr úplně stejný všude po celé Evropské unii. Pane Chytro, máme 20. hodinu, dáme si teď 4 hodinky přestávku a potom, vážení přátelé, můžete volat na telefon 731 720 756 anebo psát SMSky s dotazy na pana Chytru a já doufám, že se nám skypové spojení zlepší, protože to často vypadávalo. Bylo to pravděpodobně, asi se někomu naše povídání nelíbilo. Takže uvidíme, ale rozumět tomu bylo. Takže pane Chytro, za 4 hodinky se opět ozvu. Zůstaňte zase zapnutý, já si vás tady stáhnu, aby to a pustíme si nějakou muziku. Je po přestávce, vážení přátelé, a já ještě jednou vítám pana Zdenka Chytru. Dobrý den, dobrý večer. Dobrý večer, ještě jednou vás zdravím, zdravím i rádio a zdravím hlavně posluchače. Tak teď jsem dostal o přestávce informaci, že nám ten Skype opravdu blbnul, tak uvidíme, pokud by to bylo horší, tak bychom to přehodili na telefon, tam už by to nemělo dělat. Ale mám tady už na vás první telefonát, takže já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal, tady Karel a chtěl bych se zeptat pana Zdenka Chytry, teda on jistě o tom hodně ví, takže bych ho chtěl oslovit v tomhle, jak se islamská vlastně, jak se gender, ideologie a násilí dotkne i mužů. No a že ho pozdravuje Karel a těším se na 22. Ano. Dobře. Tak, já zdravím také Karla, děkuju za dotaz a mužů se dotkne zásadně, protože celá ta islamská úmluva je namířena proti mužům, protože muž je ze zásady považován za násilníka už od narození jenom tím, že se jako muž narodí a podle výkladu Istanbulské úmluvy je to dáno tím, že má biologicky převahu nad ženou, že je silnější, což je samozřejmě nesmysl, protože původ domácího násilí samozřejmě pramení z úplně nebo násilí na ženách všeobecně pramení z úplně jiných, řekněme, důvodů. Tam to nemusíme dál rozebírat, můžeme jenom připomenout například alkohol, tam může hrát roli sociální, různé sociální situace a tak dále, tam je toho hodně, ale rozhodně to není tím, dáno tím, že muž je od v podstatě od narození prostě jako násilník narozen. To je absurdní a bohužel na tomhle tom je celá Istanbulská úmluva postavená. Takže říkám, toto je ideologický projekt. Toto není, že ta Istanbulská úmluva není smlouva, kterou by vypracovávali odborníci z řad sexuologů, psychologů, sociologů, ale vysloveně je to dělané na politickou objednávku a vytvářeli ji pseudoodborníci z řad právě různých neziskových organizací zabývajícími se lidskými právy a různými dalšími, řekněme, těmi pseudohumanitními obory. Takže to je k tomhle tomu. Já jsem právě jenom chtěl, aby byli i posluchači Svobodného radia v obraze. Takže děkuju za zodpovědění. Já jenom uvedu příklad, jestli ještě můžu, teď jsem si na to vzpomněl. Představte si, že pokud se dostane případ tedy tohoto genderově podmíněného násilí před soud a řekněme, že byla manželka svému manželovi nevěrná a ta manželka toho manžela udala za to, že jí tedy týrá nějakým způsobem, tak u soudu nesmí být zmiňována a brána v potaz sexuální minulost té ženy. To znamená,
já bych to řekl lidově, ale já si to do rádia nedovolím, když se tedy manželka stýkala v průběhu manželství, řekněme, s dalšími muži za zády svého manžela, tak toto je v soudních procesech Istanbulskou úmluvou zmiňovat a probírat striktně zakázáno. Já bych ještě dodal, celý toto je dlouhodobý plán nového světového řádu, který je zaměřen na zničení bílé evropské civilizace. Protože Istanbulská úmluva de facto se netýká například islámských států, kde to je naprosto nemyslitelné, aby tohleto dělali, protože tam se netrestá ani to, co se zakazuje Istanbulskou úmluvou, aby to tak jakoby vypadalo, to znamená ženská obřízka. Například ve Velké Británii se, když je to tam zakázáno, tak je tam případů, v loňském roce tam bylo popsáno asi 60 tisíc případů ženské obřízky a jenom mizivé procento z těchto případů bylo stíháno úřady. Takže to je naprosto zřejmé, že se má tady zničit normální vztah muže a ženy, aby měli děti a aby se ta evropská civilizace dále jakoby udržovala na své úrovni, ale je to zaměřeno na rozbití veškerých vztahů mezi muži a ženami, přičemž muži jsou, správně se to pane Chyto řekl, označováni za násilníky od přírody, od toho, že se narodí jako muži, a tak se před nimi varuje. A je to přesně podle plánu. Toto bylo popsáno už, jak jsem říkal, v roce 2012 nebo 2013 ve Strasbourském memorandu. A bude to pokračovat a jenom malou připomínku ještě jednu. Naše jedna z nejvýznamnějších sexuoložek striktně odmítá podpis Istanbulské úmluvy, protože říká, že to je úmluva, která má jeden jediný cíl, a to je naprostá diskriminace mužů tak, aby ti muži se vůbec báli se na tu ženu i podívat. No. Napomáhá tomu i to šílenství mýtů, kdy se vytahují 40, 30, 40 let staré případy, mnohdy jsou to vymyšlené případy, a takže třeba ve Spojených státech, pane Chytro, už to dopadne tak, že když je v nějaké firmě smíšené osazenstvo a jsou porady, tak muži si sedají naprosto co nejdál od žen a vůbec a zádek k těm ženám a nebaví se s nimi, aby nebyli napadnení. Ale i tak jsou napadání, protože ty ženy v rámci této šílené kampaně je žalují za to, že je diskriminují tím, že se k ním nechovají normálně, ale že se s nimi nebaví. Takže všechno je to namířeno proti mužům. Je to tak? Ano, je to tak. A dokonce v té důvodové zprávě je za násilí považován i vtipkování se ženou. Ano. Jo, takže prosím, toto je, tam je tolik absurdit v té Istanbulské úmluvě, že to opravdu ten, kdo to nečetl, tak doporučuju si opravdu to stáhnout, přeložit a přečíst, protože to je něco neuvěřitelného. Jinak vy, jak jste mluvili, já jenom doplním tady z Německa. Samozřejmě, že ta Istanbulská úmluva fakticky vůbec násilí na ženách neřeší, protože tady v Německu za minulý rok jenom v berlínské čtvrti Neukölln, která je teda většinově, tam jsou samozřejmě přistěhovalci, Arabové, Turkové a tak dále, tak jenom odtamtud vzešlo za rok na 6 000 nucených sňatků, kde drtivá většina byly dívky. A většina se tedy odehrála mimo území Německa tím, že ty dívky byly buď to vylákány nebo odvezeny do nějaké té islámské země. Tam byly donuceni k tomu sňatku a vrátili se zpátky, ale domluveno to bylo
v tom Neuköllnu. Hmm. A toto vůbec Istanbulská úmluva na to nemá vliv, protože Německo, tuším, Istanbulskou úmluvu ratifikovalo v roce 2014 a vidíte, že v roce 2018 tady máme 6 tisíc takovýchto případů. To se nebavíme tady samozřejmě o dalších věcech. Takže ta Istanbulská úmluva prostě vůbec nic, hlavně v těchto, řekněme, přistěhovaleckých komunitách nic neřeší. A ona nejenom, že si protiřečí i v mnoha věcech, ale ona skutečně je namířená vysloveně na, řekněme, ten evropský způsob života, protože tuto Istanbulskou úmluvu předložila Rada Evropy a samozřejmě, že ji podporuje Evropská unie, ale jako přitom by se, jak říkám, částečně nebo z velké části hodila právě na ty země toho třetího světa, což samozřejmě mě to nepřijme. Jinak já mám tady, pane Kapale, ještě jednu právě aktuální věc k té Istanbulské úmluvě. Ta se týká Evropského parlamentu. Je to kratičký, takže já... V průběhu tohoto týdne bude totiž Evropský parlament hlasovat o zprávě o začleňování hlediska rovnosti žen a mužů do činnosti Evropského parlamentu. Tato zpráva je z 22.6.2016. A teď jde tedy do Evropského parlamentu schválení. Bude tuto zprávu předkládat jednotlivým členským státům a tlačit na implementaci jako závazné legislativy. A teď, co v té zprávě přesně je? Ve zprávě se totiž vyžaduje dosazování do vrchních a rozhodovacích pozic nejen do výboru Evropského parlamentu na základě genderových kvót. To znamená 50 na 50. 50% muži, 50% ženy. Toto je naprosto nesmyslný a diskriminační vůči lidem, kteří by na ty dané rozhodovací pozice byli lépe kvalifikovaní bez ohledu na to, řekněme, jaké mají pohlaví. A teď kdo tuto zprávu předložil? Tuto zprávu totiž předložil výbor FEMN, takže už je jasný, o jaký výbor půjde. Je to výbor pro práva žen a rovnosti pohlaví. A jedná se o oficiální feministický výbor Evropské unie. Takže vidíme, odkud vítr vane, u nás v České republice právě tuto Istanbulskou úmluvu hlavně prolobovala česká ženská lobby, což je taky nezisková organizace združující další neziskovky. Ale jako pikantnost tady na této zprávě je, že v této zprávě tento výbor požaduje uplatňování genderově neutrálního jazyka a přeškolení překladatelů a tlumočníků. To znamená, že se nebude oslovovat vážený pane, vážená paní. Je to podobné, jako byly ty zprávy třeba z Anglie v tom metru, jak změnili ty hlášení a tak dále. No, a tak dále. No, no, no. Plus ten genderový slovník, já jsem chvilku do toho koukal, to je něco neuvěřitelného. Tam se usekávají třeba u slov koncovky, nechává se jenom kořen slova, aby to bylo genderově vyrovnané a je to prostě něco neuvěřitelného. Takže toto se bude teďkon, tento týden, o tom se bude hlasovat v Evropském parlamentu. Ale co je úplně nejdůležitější? Tak nejdůležitější je to, že tato zpráva se hned v úvodu odkazuje právě i na Istanbulskou úmluvu. A to je jasný důkaz toho, že, nebo jeden z jasných důkazů toho, že opravdu tady jde o protlačování toho genderového mainstreamingu. Takže to je jenom taková aktuálita. No, ten tam v podstatě to, že tady před časem byla snaha o emancipaci žen,
tak, že byly diskriminovány, tak teďka to je opačně, teď jsou diskriminovány muži. Diskriminováni muži, a to takže velmi. S tady těmi kvótami genderově vyváženými je to tak strašný nesmysl, nakonec jste o tom hovořil. A tady je vemu SMS-ku. Dobrý večer. Komu nahrává to, že pod hranicí 18 let je žena ženou? To jsou muslimové, píše Jarda Barták. Samozřejmě, a já to jenom dodám ještě jednu věc, a vy to víte určitě, pane Chytrov Líp. V Německu byl soudní proces, kdy soud uznal, že si může muslimský azylant, který bere podporu, včetně jeho tří žen mladších 18 let, z čehož má ta nejstarší, ty je 16, už má tříleté dítě, takže si může přivízt ze své země další ženu, a to 11-letou holku. A ten soud to potvrdil s tím, že i když to v Německu je také zakázáno mít sexuální styk s mladými dětmi, takže se jedná o krajovou zvyklost. A navíc bylo přiznáno té 11-leté nebo 12-leté holce, že bude dostávat také ty odsouhlasené příspěvky. Takže tady je úplně jasně vidět, jakým způsobem, to je odpověď panu Jardovi Bartákovi, se všechno tohleto děje. Nahrává to přesně té islamizaci Evropy a jde to všechno na ruku těm muslimům. Bohužel je to tak. Samozřejmě, protože tady hraje velkou roli ještě jedna věc. Ona sice ta Istanbulská úmluva zakazuje nebo vylučuje omlouvání, tedy páchání toho genderově podmíněného násilí na ženách, náboženství, kulturními zvyklostmi a tak dále a tak dále. Ale řekněme ty islámské komunity, oni si stejně mezi sebe tu jurisdikci nebo ty úřady mezi sebe nepustí. A hlavně oni se mezi sebou navzájem nikdy, jak se lidově říká, nenabonzují. Takže tam to prostě pojede dál a jeden se postaví samozřejmě za druhýho. Kdežto ta naše evropská civilizace bohužel funguje na tom principu, a i ta Istanbulská úmluva k tomu vybízí, nabonzuj svého souseda. Ano. A ty falešné udání, který budou, řekněme, v souvislosti s tou Istanbulskou úmluvou, tak já se obávám, že jich bude spousta, protože ta Istanbulská úmluva k tomu vysloveně vybízí. A i na, o tom jste určitě taky mluvili, i na udání v podstatě, když má někdo jenom podezření na páchání trestního činu takovéhleho násilí, tak už samozřejmě je považován ten dotyčný, na koho je ukázáno, za agresora a už je s ním prostě, už jsou mu odebírána ty práva, který má ještě dneska, ale po přijetí nebo ratifikaci té Istanbulské úmluvy je ztratí a tak dále a tak dále. Jako je to samozřejmě šitý jak na míru právě těmto, řekněme, těmto jiným kulturám a jiným, můžeme říct, i náboženstvím. Nehledě na to, že oni si jedou podle vlastního práva šaria, že se už i u vás v Německu zóny, kam se bojí policie, jsou po celé západní Evropě a je to všechno dělané na to, aby se to rozšířilo i na tu východní Evropu. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Myslíte si, že je český národ ještě schopen razantním způsobem udělat si ve své zemi pořádek? Velice děkuji za odpověď. Petr z Poděbrad. Tak, pane Chytro, co si myslíte o tom, jestli jsme ještě schopni si udělat pořádek? Já si myslím, že až poteče do bod většině lidem, takže si ten pořádek budou schopni udělat. Otázka je, kdy to přijde. Já nechci být nějakým teďkom prorokem nebo předvídat, ale je pravda, že ten počet, aspoň tak, jak to vnímám já, tak ten počet těch nespokojených lidí stoupá a přidávají se další. Akorát to jde takovým tím, řekněme, tichým
způsobem, že ty lidi se zatím moc neprojevují. Ale já myslím, že nebude trvat dlouho, a pokud se razantně, řekněme, celá politická situace nezmění, tak že ty lidi se prostě postaví proti tomuhle tomu. Nejenom proti genderu nebo té migrační politice, ale vůbec celkovému fungování té dnešní rádoby demokracie. Já bych dodal ještě jednu věc. Já jsem vždycky na takovou otázku odpovídal, že lidi mají velkou moc, akorát si ji neuvědomují, a tu moc mají ve volbách. Dneska ano. Po několikarých volbách už říkám jinou věc. Podívejme se na Francii. Ve Francii probíhá revoluce. Hnutí žlutých vest není jenom o těch pohonných hmotách, jak se nám tady snaží namluvit. Tam dali ty podmínky a oni jsou proti Evropské unii, oni jsou proti zločineckému NATO, oni jsou proti migraci, oni jsou proti tomu, že se nevyžadují na migrantech dodržování zákonů na rozdíl od těch Francouzů. Takže oni jsou proti tomu, že mají vysoké daně. Oni jsou v podstatě o vystoupení z Evropské unie. To je revoluce. A já říkám, ano, i český národ by se mohl radantně bránit. Ale volba mi to neudělá. Protože jak vidíme, tak strana, která dostala málo procent, 7%, tak dneska hejbá zahraniční a vůbec politikou u nás, mám na mysli ČSSD. Takže politici se dohodnou. Tady pomůže jenom povstání lidí, tak jako povstali aspoň část těch lidí ve Francii, a jejich stále víc a víc. To je jediné řešení. Jinak jsme ztraceni, tak jako je ztracena podle mého názoru celá západní Evropa. Mm-hmm. Já jenom doplním, aby nezaznělo jenom, že co žluté vesty nechtějí, tak já řeknu jenom, co chtějí. Jednou z těch hlavních věcí, kterou oni chtějí, tak je referendum. Oni chtějí tu spoluúčast pomocí referenda. Takže to jenom takhle pro doplnění. Ano, a ještě tam bylo v těch, já mám soupis těch požadavků samozřejmě, napsáno referendum o důležitých záležitostech týkajících se všech obyvatel Francie. Uh-huh. Tak teď mám telefonát. Uh-huh. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele a pane Chytro, zdravím vás. Měl bych takovou otázku. Viděl jsem dávno takový dokument o Berlínu a tam povídali o těch uprchlících, ale o tom dokumentu ne. Mně se jedná o tom, co bylo v tom pozadí. Tam najednou ukazovali, že líbá, na jednom plakátě byla zobrazená dívka, která líbá medvěda. Pak tam byly dva homosexuálové, který se líbají, pak dvě ženský, který se líbají. Tak já se chci zeptat, jestli pan Chytra neví, čeho se ten plakát týkal, protože mi to přišlo dost nechutný. A druhou otázku, jestli můžu, byla by možnost, aby, jestli, já nevím, jestli on se pan Chytra tady objevuje v České republice, ale že by udělal přednášku v Českých Budějovicích. Máme tady takový spolek jeho českých vlastenců, že bychom sehnali sál, vytiskli plakáty a že by i k tomuhle tomu, k té istanbulské umluvě a i k aktuálnímu dění v Německu, že by se něco uskutečnilo, protože tohle mi přijde dost podstatný, aby teďko se nějak začali informovat lidi a nejenom to, co je z televizi. Jo. Tak nějaký kontakt na vás. Jo? Děkuju moc krát za odpověď. Naschledanou. Tak prosím. Tak já odpovím. Ano, můžeme udělat besedu na toto téma v Českých Budějovicích. Já poprosím o kontakt přes Facebook, protože tam jsem pod svým jménem Chytra Zdeněk, takže tam poprosím. A co se týče těch plakátů, tak já vám přesně nepovím, o jaký plakát nebo čeho se ty plakáty vysloveně týkaly, protože vlastně tady v Berlíně ty plakáty jsou neustále. Neustále na něco jiného, neustále na nějaký výrobky. A samozřejmě
na, protože Berlín se považuje za Bundesstaat, za rozmanité, nebo za město rozmanitosti, nebo nevím teď, jak bych to přesně přeložil, tak protože všude máte Vielfalt a Bund a já nevím co všechno, tak samozřejmě ty reklamní plakáty, to není nic výjimečného, s tím se tady setkáte v podstatě na každém kroku. Schöneberg, to je čtvrť, která v podstatě už i ve 20. letech minulého století i dneska tak má historii, že tam se koncentrovala, řekněme, ta LGBT komunita. Je tady samozřejmě ten multikulturalismus, to přistěhovalectví. Máte tady Kreuzberg, kde je hodně přistěhovalců. Konec konců tady Wedding, Neukölln a tak dále. A ta propaganda, to jak genderu, tak multikulturalismu, tady jede už v podstatě roky. Já jenom můžu uvést takovej ještě jeden případ. Teď se staví linka podzemní dráhy U5, se prodlužuje a kolem těch stavenišť jsou takový ploty, kde je namalovaný nebo vyobrazený ten vlak té podzemní dráhy a v těch oknech máte různý ty cestující lidi a jsou tam samozřejmě vyobrazeni úplně řekněme všechny ty různý druhy těch skupin lidí, homosexuálové, cizinci, barevní, arabové, Němci, prostě je to tam promíchaný, aby bylo vidět, že ten Berlín je prostě otevřená, řekněme, společnost, nebo nevím, jak bych to lépe popsal, ale je pravda, že s těmito já už to ani nevnímám, po těch letech se přiznám, já se nad tím tak akorát, nebo se nad tím nepozastavuju, ale je to častý a tady v Berlíně to prostě není žádnou vůbec jako výjimkou. A kor, ještě když se třeba tady pořádá Christopher Street Day, což je obdoba českého nebo pražského Prague Pride, tak akorát tady teda chodí třeba 2,5 milionu lidí i do toho průvodu, tak samozřejmě jako tady visí i všude duhový vlajky a tak dále. Prostě tady ten Berlín je takhle už zajetej a tady je to v uvozovkách všecko už takhle normální. Tak mám tady další dotaz. Zdravím pana Kapala, pana Chytru. Nemohl by pan Chytra povědět něco o tom, jak těm arabským šmejdům staví v Německu hotové luxusní rezidence i s domovníkem? Na toto nedosáhne ani vedoucí malého podniku. Další dotaz. Mohlo by se toto stát realitou i u nás? Díky moc, držím palce. Petr z Prahy. Tak děkuju za tenhle ten dotaz, protože ten je momentálně tady aktuální kousek ode mě. Zhruba 5 stanic tramvají, když popojedu, tak tam zbourali 2 staré baráky v jedné ulici. Já z toho klidně natočím video na Grintaler Straße a tuším Zoldiner Straße a staví tam úplně nový moderní bytové jednotky i s garážema podzemníma a samozřejmě na těch cedulích není napsáno, co je to za stavbu nebo k čemu je, nebo komu je určená, jestli jsou to byty na prodej nebo na pronájem, jestli jsou to byty města nebo čí, to tam nenajdete. A my jsme se ptali těch stavbařů a oni nám prozradili, že na těch cedulích v podstatě není uvedeno nic z toho, aby se ty objekty rozestavěný nestaly terčem útoků, protože tyto objekty jsou stavěny právě pro migranty, nebo pro uprchlíky. Tak. Takže tady ta výstavba skutečně probíhá, ano, je pravda, že tady probíhá výstavba i rodinných domů. Můžu připomenout Vilach, kde se postavila v podstatě celá taková vesnice rodinných domků. Opravdu zařízený je to naprosto luxusně. Ale já tady k tomu bych jenom chtěl dodat, že tento postup už má
nebo tento přístup už má Německo zavedený někdy od tuším z 60. nebo 70. let, ale s tím, že v podstatě tyto domy byly určený tedy primárně uprchlíkům, ale pouze na dobu dočasnou, než se buď to vrátí oni domů, a nebo než si najdou vlastní bydlení. Při těch masách lidí, kteří sem přišli a které ještě díky globálnímu paktu o uprchlících a o migraci do Německa přijdou, tak je jasný, že tyto byty v podstatě obsadí natrvalo a domy, protože ono je není kam dávat jinam. Takže to jenom k té bytové situaci a k té výstavbě teda těch rezidencí pro ně. Ty rezidence jsou skutečně luxusní. Ten jeden dům právě na té Grünthalerstraße, to je tuším 35 bytových jednotek s 15 garážema. Takže jako mají to tam fajnový, no. Takže se tam migranti budou mít dobře. Další dotaz přímo na vás. Dobrý večer, pane Chytro. Mám otázku. Jste ženatej? Dceři je 25 a když se jí ptám, tak říká, že ti kluci jsou dnes už všichni jak ujetí a normálního snad nenajdeš. Nabízím půl království a pohlednou šíhou, skromnou, hodnou, pracovitou a inteligentní českou holku na správné straně kousek od svobodného rádia. Táta vlastenec, nebo aspoň radu, šlapnička Petr Tětkas. Ne, já nejsem zadanej a já asi zadanej už nebudu, protože kdybych byl zadanej, tak bych nemohl dělat to, co dělám. To znamená věnovat se tady těmhle těm věcem a myslím, že jakýkoliv partnerský vztah by tohleto moje řádění v rámci zpracovávání těch smluv a těch mojich volnočasových aktivit asi dlouho nevydržel, takže ne, ale doporučuji hledat chlapy nebo kluky právě v takových těch menších městech. Rozhodně ne šampony z Prahy nebo z Brna. Teda omlouvám se těm normálním, co jsou v těchto městech, ale ono není tajemstvím, že ty dopady právě toho genderu a i multikulturalismu se projeví nejvíc na těch velkých městech nebo na těch, řekněme, metropolitních městech, hlavní město, pak ty velké města. A teprve potom jsou zasahovány ty města menší až potom vesnice. Jinak, když se bavíme o tom, o té proměně těch měst, tak já jenom řeknu tady osobní zkušenost. Já jsem v roce 2011 pracoval pro jednu americkou počítačovou firmu v městě Halle a to město, to je studentské město, z poloviny tak bylo vybydlené, protože je to samozřejmě na bývalém východním Německu a tam byli opravdu jenom studenti a samí Němci, většinou starší lidé. V roce 2015 a 16 vlastně doobsadili to město těma uprchlíkama a dá se říct, že v podstatě dneska už je to město z větší části muslimský. Takže ono, když už dojde kapacita v těch velkých městech, tak se hodně rychle právě přemění i tyhle malé města. A jako první projevy těch starousedlíků samozřejmě byly, že si začali stěžovat na to, že prostě po večerech se bojí vycházet ven a tak dále a tak dále. Takže to je jenom takový osobní postřeh. Tak další dobrý večer, pánové. Pane Chytro, to jsou skutečně závažná fakta z té důvodové zprávy. Když tedy profesor Pidham tehdy měl kázání o tomto problému, tak vzhledem ke svému věku už v předstihu vystihl tuto zabudovanou zrůdnost velmi výstižně. Na některých školách už si v tomto směru chystají půdu. Některé seriózní weby píší o situaci na některých našich školách, že to tak je. A hlavně toto jste rozebíral a vysvětloval vy, pane kapele. Děkuji za informace, píše Iva. A to je právě, pane Chytro, ta největší tragédie. A už jsme o tom hovořili a já na to upozorňuji už o delší dobu.
protože to zasažení těch nejmenších, to je zasažení v podstatě na živoucí tepnu každého národa. Já už jsem to tady říkal, zopakuju to. Když se dostal k moci v Německu Adolf Hitler, tak se tam objevil člověk, který se jmenoval Baldur von Schirach. A byl to vůdce pozdějšího německého Hitlerjugend a zakladatel. A ten Adolfu Hitlerovi řekl jednu větu. Když mi dáte jednu generaci mladých, tak bude v Německu Německo státem jenom nacionálních demokratů. A je to pravda. A to se děje v těch školách. Přesně to, co tehdy říkal už Baldur von Schirach. Já s tím souhlasím, protože já, co se bavil takhle s mladýma lidma, tak oni berou globalismus a v podstatě s tím spojený multikulturalismus a gender za úplně přirozenou a normální věc, tak jako kdyby to tady bylo vždycky, a oni nepřipouští už dneska vůbec diskuzi o tom, že by to mělo být jinak. Oni jsou z toho vysloveně až jako nadšení, jo? Což je teda katastrofa. Je, no. Další otázka. Dobrý den, pane Kapal. Otázka pro vašeho hosta. Centrum Prahy je postmoderní Babylon. Z měsíce bez poštu, ras a jazyků, zejména v létě v pozdních nočních hodinách. Skoro češtinu ani neuslyší. To je fakt. Bydlím nedaleko, mohu potvrdit. O Silvestra jsme na Václaváku byli cirka od 23 hodin do půl jedné v noci. Korzovali jsme náměstím. Panovalo veselí, popíjelo se, žádný incident jsme ale neviděli. Ve které části Václaváku a v kolik hodin došlo k napadení té záchranářky? Děkuji. Vladimír se ptá. Kolem jedné hodiny ráno ve spodní části. Na můstku někde tedy, jo? Mhm. Jasná. No, ne na můstku. Jo, na můstku, ano. Tak. Jasný, odpověď panu Vladimírovi z Prahy. Poznámka k DN v ČR. Co to je DN? Teďka mi to není jasné. Znaky domácího násilí. Jasná rozdělitelnost rolí, kdy ohrožená osoba může být jak žena, tak muž. To není nic neobvyklého. Postupná eskalace odehrává se za takzvanými zavřenými dveřmi. Tato podmínka není nutná. Druhy domácího násilí. Fyzické, psychické, ekonomické. Takže to zdravím ještě jednou vás, pane Kapal, tak z Dendu Jiří Neuberg na Facebooku Kane Pulo. Je to policista, takže on ví, o čem mluví. Jo, jasně. Takže tam jenom k tomu, pardon, k tomu psychickému násilí právě, tak to se týká hlavně ve spojitosti třeba s těma dětma. Tam je to velice nebezpečný, kdy to dítě si rozhodne o tom, že prostě kluk je najednou holčička a opačně, a ty rodiče s tím nesouhlasí, tak stačí, aby mu řekli, hele, my s tím nesouhlasíme nebo něco, a už na něm páchají právě podle Istanbulské úmluvy to násilí. Takže jenom tady k tomu vztahu jsem to připomenul. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapele a pane Chytro, mám dotaz. Začínám věřit, že teorie NVO se naplňuje, že jde o to, aby lidé postupně zblbli a netušili, jak jsou rychle připravováni o rozum, o zdraví, o sílu, o život. Nástrojem jsou novodobé návody, jak žít, náboženství, ideologie, strach a násilí a další. Evropa, zdá se, končí. Co na to ale říká ostatní celý svět? Nejsou zděšeni? Není tam poplach? USA, Kanada, Jižní Amerika jsou tak blbí, že jim to je jedno. Vždyť je to sebevražda celé civilizace. A toto je jen začátek. Děkuji za odpověď, Emma. Tak, co se týče Kanady, tak Kanada, ta bohužel jede ruku v ruce s Evropskou unií. A to téměř ve všem. Co se týče genderu, co se týče multikulturalismu a vůbec přistěhovalecké politiky, víte, že oni chtějí teď v Kanadě přijmout 3 miliony uprchlíků, takzvaných uprchlíků. Takže jako Kanada, ta je za momentální politické situace v podstatě na stejné úrovni jako Evropská unie, řekněme ten Západ, protože my se tomu ještě tedy bráníme. Co se týče Spojené státy americké, tak
tam v podstatě, já bych řekl, že to je takový to hnízdo tohodle z toho, těhle z těch, řekněme, ideologií, protože v Americe jsou vždycky o krok dál. Tam třeba bavíme-li se o tom genderu, tak tam prostě ta volnost u těch dětí, u toho rozhodování, čím chtějí být a tak dále, ta tam jede úplně na plný obrátky. Samozřejmě tam je další otázka, třeba co se týče potratů, tak tam je možný, že týden nebo krátce před porodem, prostě když žena chce potrat, tak že ten potrat prostě provedou tak hrůzným způsobem, já jsem viděl i video, nebudu to popisovat, že toto je tam prostě normálně zlegalizovaný. Já si myslím, že náš zákon takovýhle způsoby potratu nedovoluje. Tam jsou prostě úplně v tomhle tom opravdu jako dál, než jsme my. A co se týče ale třeba Ruska, tak to vím, že to Istanbulskou úmluvu nechce. Jo, tam ji prostě nechtějí. Nebo jsou tam minimálně diskuze divoký, kde prostě, ale vypadá to, že oni tu Istanbulskou úmluvu ratifikovat nebudou. Co se týče dalších zemí, tak nevím, ale každopádně tady je nejdůležitější to, že to všecko probíhá v rámci té globalizace, to znamená toho společného, řekněme, jednání. Já bych to dodal k tomu ještě, paní Emě. Kanada a Spojené státy jsou už plně ovládání novým světovým řádem. To jsou ti podle mého názoru, ti bankéři, a to jsou plně ovládání. Co se týče Jižní Ameriky, tak tam jsou ovládány země, jako je Brazílie, jako je Argentina, a brání se tomu země, teď se vidíme, že se tomu šíleně brání Venezuela, protože tam má největší zásoby ropy, taky Američani chtějí zničit, a před nějakými lety byli Venezuelané podle UNESCO nejšťastnějšími lidmi na planetě Zemi, a dneska tam je hladomor, protože to jsou ty obchodní a sankční podmínky Spojených států, které to chtějí vydrancovat. Brání se tomu takové menší země, jako je Uruguay, Paraguay, ale ty velké země jsou v podstatě v Jižní Americe, ty největší země jsou ovládány tím novým světovým řádem, a tím hlavním nástrojem je Mezinárodní měnový fond. Ve Spojených státech je to Fed samozřejmě. Dále ovládána je i Austrálie, a jediné, kdo se tomu vyhnul, tak je Nový Zéland. A Nový Zéland je novým světovým řádem opuštěn z jednoho prostého důvodu. A to, že kdyby ten svět začal naplňovat tu vizi té zlaté miliardy, tak všichni ty hlavní šéfové, to jsou Rothschildové, Rockefellerové a tihleti, tak ty by ze svých zemí utekli, protože by tam nebylo k žití, a jako cíl si vybrali a chovají a pěstují si v podstatě ten Nový Zéland jako pro sebe. Proto ten Nový Zéland není zachvácen tímhletím šílenstvím, který tady všude vládne. Teď v poslední době se díky změně politického vedení Austrálie, tak se tomu začala trochu bránit Austrálie, ale moc se jí to nedaří, protože tam se brání muslimům, dokonce je tam, když ty nelegálové přivezou, tak je hodí na nějaký ostrov do karantény takzvaný, ale mají problém s asijskými přistěhovalci, kteří tam zakládají triády a zakládají tam takové ty geta. Takže takhle to je všude možně. Další dotaz.
kde konkrétně je v úmluvě napsáno, že jsou muži od přirozenosti násilníci. Tak to já můžu tady odpovědět, pardon. Sekundičku, vydržte. Takhle, prosím vás, pane Chytro, tady ten SMS-ka je dlouhá a je to SMS-ka, kterou číst nebudu a řeknu vám proč, protože to je SMS-ka, která je sprostá a je to zřejmě od sluníčkáře navíc, který se podepíšuje ženským jménem a nebo iniciálou, protože se ani nepodepsal, takže se na to nemusíme vůbec podívat. Já takovéto urážející SMSky číst nebudu. To není tím, že bychom tady něco cenzurovali, ale nemá přece smysl číst nějaké sprostoty. A já tu SMSku předtím neviděl, že jo, takže jasně, ale to můžete říct, kde se to tam píše o těch mužích. Ale je to v definice pohlaví a je to odstavec 43. Mimo jiné, ono se to píše i v preambuli, je to tam několikrát zmíněno a ta důvodová zpráva to zmiňuje v podstatě, já nevím, tam je to opravdu hodněkrát, jo, ale odstavec 43, poslední dvě věty, tam si to lidi můžou přečíst. Já jenom, jestli mi, pane Kapale, ještě dovolíte, samozřejmě. Tak Istanbulská úmluva v souvislosti s azylovou politikou, tak Istanbulská úmluva zásadním způsobem zasahuje do azylové politiky, a to článkem 60 a 61, to je známá věc. Nicméně zase ta důvodová zpráva to rozebírá v tom smyslu, že veškeré ženy, na kterých je tedy pácháno genderově podmíněné násilí, tak mají mít stejný status uprchlíka podle článku tuším 1 ženevských konvencí. Takže v podstatě ta Istanbulská úmluva zde rozšiřuje definici uprchlíka i na ženy, které jsou tedy vystaveny tomu genderově podmíněnému násilí. Co je u toho důležitý? Tak důležitý u toho je skutečnost, že uprchlík má právo i na sloučení rodiny, no a samozřejmě rodinu tvoří i muži, takže s těmi ženami přijdou, nemyslím teď jejich, vysloveně jejich muži, i když taky mohou, pokud to genderově podmíněné si na nich páchá někdo jiný než jejich vlastní muž, ale samozřejmě přijdou s nima i děti a tam to mužské zastoupení je samozřejmě také, takže jenom tady jsem chtěl k tomu ještě dodat, že opravdu Istanbulská úmluva i tímto způsobem zásadně zasahuje do azylové politiky. Nejenom to, ona zasahuje v podstatě, ono to je dělaný, pane Chyto, na závěr našeho pořadu, ono to je dělaný velice, velice sofistikovaně. Měli jsme tady Dublin 4, který neprošel. Hovořilo se tam o těch uprchlících. Legalizovalo se to. Měli jsme tady Marrakeš. Měli jsme tady globální pakt o migraci, o uprchlících, Istanbulskou smlouvu. Všechno to je zakotvené v New Yorkské deklaraci. A všechno se to zopakuje. A je to děláno proto, aby když neprojde jedna a projde druhá, která se tváří, že je úplně o něčem jiném, tak de facto to splňuje tu základní podmínku, tu základní snahu. Zlegalizovat a dostat do Evropy co nejvíc lidí z naprosto jiné kultury, aby tady podle Kalergiho plánu a podle potom doktríny Thomase Barnetta, který změnil toho Kalergiho z Aziatů, kteří se ukázali jako vysoce inteligentní, tak tam dal Araby a Černochy a v podstatě naředit a oblbnout a zničit bílou evropskou civilizaci. To je ve všech těchto
jako červená nic se to, táče, se to táhne všemi panechy to těmi smlouvami. Ano. Ano, oni ty smlouvy totiž to mají velmi často společné jmenovatele. A samozřejmě, když to neprojde, jak říkáte, jednou smlouvou, tak to projde druhou smlouvou. A není to tak dlouho, my jsme o tom možná mluvili v některým z předchozích vysílání, tak na Istanbulskou úmluvu se odvolával a ono se to teď znova bude projednávat, to se ještě v pozměněném návrhu vrátí zpátky. To byl ten návrh na nařízení o přidělování těch humanitárních víz. To znamená, že tedy lidé, kteří opouští své domovy z důvodu například těch klimatických změn nebo přírodních katastrof, tak že tito lidé v podstatě by měli automaticky dostávat takzvaná humanitární víza. A je tam opět odvolání jak na globální pakty, tak i na Istanbulskou úmluvu. Přesně tak. Takže vážený pane Chytro, já vám děkuji za krásný pořád. Škoda, že v první části nám trošičku zlobil Skype, takže doufám, že se domluvíme na příštím pořadu, že to bude lepší. Dobře, já vám děkuji moc za pozvání. Já se omlouvám, mě tady bimbaj hodiny furt. To nevadilo. Takže se omlouvám, zapomněl zastavit. Ne. Ale děkuji moc za pozvání a určitě se budu těšit na příští pořad. A já, jakmile budu mít sepsaný celý ten rozbor těch hlavních zásadních bodů právě té Istanbulské úmluvy, tak vám to samozřejmě zase pošlu, aby jsme to mohli tedy předložit i dalším lidem, nebo jestli byste to mohl někde použít. Tak... Samozřejmě dáme to na naše stránky zase. Mm-hmm. Tak. Výborně. Takže ještě jednou díky moc a přeji vám, co vám vaši práci daří a dávejte na sebe pozor. Děkuju a přeju taky pěkný večer. Mějte se hezky a nashledanou. Nashledanou. Takže to byl dnešní pořad s panem Zdeňkem Chytrou. Já teď pustím písničku a po písničce předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Se s vámi loučím a přeji dobrou noc.